právě chodit do práce a spoléhat se na někoho jiného, tak to je risk. Protože tady tuhle jistotu můžete přijít doslova ve vteřině. Zkuste se teďka podívat kolem sebe, kde teďka jste, třeba po obývacím pokoji, po kanceláři nebo třeba po kuchyni. Všude kolem sebe máte úplně běžný spotřební produkty, na kterých jiní lidé vydělávají miliony. Já pak jenom koukám na aplikaci, na to, kolik je prodejů, a ještě se v tom necítím úplně komfortně, jsem nic neudělal a vydělal nějaký peníze. Podnikání na Amazonu je obrovská příležitost. Bylo to 25. února a to jsem udělal tržbu za den přes $5,000. Připravili jsme proto pro vás naši vlastní aplikaci s názvem Hotstuff, která udělá veškerou práci s výběrem produktu za vás. Tuto aplikaci vám nyní po velmi omezenou dobu poskytneme zcela zdarma.